vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Štír je tady. Štír. Štír. Štír je tady. No jo. Tak co s váma, štíři? Já bych si mohl vyndat handsfree z ucha, proč ho tady budu mít. Ah. No jo, byl jsem se projít venku před vaším výkladem a ztratil jsem tím všechnu energii. Hrozný, já vyjdu ven, nevím jak to máte vy. A mně je jak když pustí žilou. Ale to je jak já projdu dveřma ven. A to je jak když udělají a na druhý roce a okamžitě mi teče energie pryč. Vrátím se podrážděnej, naštvaný, úplně hrůza hrůzoucí. A nevím, proč to tak mám a nerad vycházím ven a mám to tak dlouho. Takže jsem se uzemnil tím, že jsem sněd párky. Normálně jsem měl zase pocit, že se mnou u stolu sedí strejda, co zemřel na covid. On miloval párky a špekáčky. Špekáčky v krámě neměli. No jo, tak jsem měl pocit, že sedí jak, no u mě, ve mně, úplně jsem měl pocit, že za něj jim ty špekáčky. No. A tak jsem se uzemnil, zpomalil, vyklidnil a jsem tady. Tak štíři. Z vrchu balíčku vám tahám kartu. Není to šamanský zvíře, je to strážce snů. A teď mi chodí, začal jsem vykládat od střelců. Ty měli věštkyni z hvězd. Pak hadonoši, ty měli kojota. A vy máte strážce snů. Tak si to přečteme. Co nám to bude chtít říct? Strážce snů. Strážce snů patří do karet dědečků a babiček. Asi taky máte potřebu. A strana 127, takže pro někoho to je důležité číslo 127. Můžete si nalistovat knížku doma se stranou 127, přečíst si, co ta stránka říká a vztáhnout si to k tomu měsíci březnu, po případě doplnit si tímto věštbu. No jo, to miluju, když tady je kmen, který nevím, jak se čte. Ojibvavové, nebo ojibvavové.
A Bůh ví, a třeba to ještě úplně jinak. Dar lapač snů. Tento lapač snů je tradičně vyroben ze dřeva červené vrby a síť je ze šlach. Dlouhé ptačí pero visí dolů, aby přinášelo ochranu. Pokud si tento šamanský dar zavěsíme nad postel, přináší speciální pomoc ochranu proti nočním můrám. Je to pomoc těm, kteří jsou na duchovní cestě, aby dosáhli svých vizí, snů a vizí. A když to čtu, tak úplně na mě jde spaní. Proč je to tak těžký najednou? Proč je to tak najednou těžký, Štíři? Úplně taková lehká věc, prostě lapač snů. Proč když to čtu, tak to tak stěžkne? Teď to není nic tak snad strašného, ta karta. Co? Potřebujete vůbec něco vědět? Nevíte všechno náhodou už? Možná, že jo? Možná, že ode mě nechcete zas žádnou věžbu. Co vám bík asi tak může vyvěštit? No úplně ten pocit mám, až mě z toho roztepalo třetím oku. Ježišmane, to jsou procesy s váma. To jsou procesy. No co, chodilo mi u strážce snů, že jsem kdysi takovej lapač snů dělal. Jo, dělal jsem lapač snů, když jsem měl velmi zlomené srdce. Tak zlomené, jak jsem nikdy v životě neměl. A kdy mě to táhlo, abych skočil. Poprvé a naposledy zatím v životě, jo, když jsem měl pocit, že to je mimo moji kontrolu, tak ten čas mi pomohlo dělat lapač snů. Jo, že jsem se ho jakoby držel, jakože jsem se držel toho, že ho dělám. Byl obrovský, já jsem obrovský lapač snů visel v Budapešti, ještě v bytu z toho 4-metrovýho stropu dolů. Točil se na šňůrce v průběhu dne, tak jak se hýbal vzduch, kruhový byl. A měl to přes metr v průměru. Průměr, ne poloměr, průměr. No prostě od jedné strany k druhý. A já jsem ho dělal několik dnů. Tenkrát jsem k tomu využil rozbitý IKEA lampy. A tam jsou takový ty šlahouny. Ty šlahouny jsem tak různě jako promotal, pak jsem to obmotával a zdobil pírkama. No, důležitý je, že mě zachránil život. Takže tak. Asi jsem to s vámi měl sdílet. Rozplétá sen tvůj lapač snů. No jakože já jsem teda nikdy jako necítil jako ten lapač snů jako ochranu ve smyslu, že by mě snad třídil sny na dobrý nebo špatný, nebo že by mi špatný neposílal, nebo... Prostě jsem ho tam měl, jakože mě uklidňoval tím, jak se jako točil jako ve vzduchu. Rozplétá sen tvůj lapač snů, co světelné vzory tvoří. Ale zajímavý je, že pod tím lapačem snů měli zajímavý sny mý milenci. No jo. Ježiši. Radžníši, co tady jas na sebe nepovíš? A člověk ví, že zná význam svých dnů, dá, má vnitřní sílu, jež důvěrou hoří. Tak to už je moc složitý. Ne? Takže ještě jedno. Rozplétá sen tvůj lapač snů, co světelné vzory tvoří. Dobře. A člověk ví, že význam zná svých dnů. Má vnitřní sílu, jež důvěrou hoří. Jo, důvěra. Důvěra, dobře. Tak, Ctihodná postava domorodce vystupuje z Kánohéhy z březové kůry. Kánohéha, to říkával ten, ne? Jak se jmenoval, Verich? Jsme na břehu jezera v kanadských horách. Jeho hlas je jemný. Mně přijde, že opět zbytečný, co tady čtu, jako... Ale tak dobře. Vítej, drahý příteli, s jedním z mnoha, kteří přicházejí k dědečkovi strážci snů. Jsem Ojibwa, nebo Ojibwa, člen starobylého národa. Nespřádám sny a vize, spíše rozplétám a odhaluji jejich význam. Takže vy byste mi mohli rozplíst, koukám, nějaký význam snů, co? Možná, že k tomu budete mít talent.
Vždy jsme věděli, že skutečné vize přicházejí od velkého ducha a stvořitele. Sedněme si spolu. Možná přesně nerozumíš tomu, co vlastně hledáš, i když spřádání snů je schopnost, kterou máme všichni. Při spřádání snů vytváříme vzor života, který je před námi. Svojí volbou v přítomnosti vytváříme vlastní budoucnost. Zlá předtuchy, cože? Musím vzít pouštářek a sednout si na ní. Tlačí mě prdel. Tak. To je nějaká divná věta. Zlá předtuchy, to je asi překlep v knížce. Zlé předtuchy jsou důrazným varováním, které mohou zachránit život tobě nebo druhým. Proto by si jich měl všímat. Mnoho lidí dovoluje rozumu, aby blokoval jejich chápání snu. A potom si špatně vykládají, co se jim duch doopravdy snaží sdělit. Přičemž, já to tady zastavím a musím si jít sundat 5prstní položky. Vůbec nevím, kde jsem skončil. Páč, jsem se celý převlíknout. Huh, no, od loňského roku, kdy mi umřelo hafo lidí, teď jsem si říkal, tyjo, to někomu vymřela celá rodina pomalu, tak v určitý chvíli dne mě začnou věci jako vadit a musím jako rychle změnit. Protože jinak mám pocit, že mi hrábne, jako jo. No, a pak jsem šel do koupelny, že si tady přepudruju čelíčko, protože jsem si tady rozsekal hlavu předevčírem, včera, ani nevím, o oltář. jsem tam hledal. Jo, jsem měl pocit, že tady Amálka udělala bobek, nebo co, jo. A tak se koukám za skřínku, pod oltář, nad oltář, no nikde nic neudělal, protože jsem jenom vyvětral prostě, nevím, zkažený vzduch v bytě, nebo zaprdí, no co já vím. No v každém případě. Jsem si u toho posekal hlavu, na třech místech, jako jo. Tak jsem se u toho vystekal. No a teď to jdu zakrýt tady pudříčkem, aby to tady furt nesvítilo na tý obrazovce, že i sám na to koukám. A do toho jsem zapnul sušičku. A teď už jsem tady. Ale je mi líp. Je mi líp. Je mi líp. Takže, strážce snu. Tak, že bychom se už ražnější dostali k tomu poselství. Zlá předtuchy, zase vidím. Tam už jsme byli. Mezi snem a vizí je velký rozdíl. Sny patří mysli, zatímco vize jsou záležitostí ducha. Musím se napít. Půjde na dlouho s vámi. Asi spolu máme strávit nějaký čas. Taky se toho hodně dělo v tuhle tu chvíli s váma, jo? Že ve mně došly nějaký procesy. Návštěva odřekla, že přijde, že jsem se mohl vlastně jít v klidu převlíknout. Říkám, proč bych měl tady s váma sedět jako sešněrovaný, jako když má přijít návštěva, jako jo? Že než bych musel sedět sešněrovaný, jako. Oh, tak jsem si vzal kraťánsky, ne, pohodičku. Je mine. Tak. Sny patří mysli, zatímco vize jsou záležitostí ducha. Můj příteli, některé sny ti pomohou ve stavu bdělosti, ale jiné, které si stěží zapamatuješ, protože přicházejí pouze, aby uvolnili stres. Pokud máš vizi, je živá, barvy jsou jasné a ty si dokážeš zapamatovat každý detail. Víš, jak věci vypadaly a jak si je cítil. Dokonce si pamatuješ i jejich chuť. Vás nebaví, že to čtu, co? To totiž nemá žádný tajemství, co? To totiž není, že mi to chodí, co? Ale jsou to taky poselství. To není, že se flákám. To není, že neumím. To je, že to chci číst. Může chvíli trvat, než pochopíš význam snů a vizí, ale nezapomeň, že jsou tvými velkými učiteli. Zaznamenávej si je, abys mohl hledat jejich význam. A že bychom se už radši dostali k tomu významu. Požádej přítele, aby se za tebe modlil
a vyrobil těla pačsnu. Tečka. To je poselství pro vás. Komu řeknete o to, aby vám lapač snů udělal? To už je na vás. No já se budu těšit příště.